Nezahulil jsem ti to moc? Ty vole! Pičo zaprej! Za tebou! Ty mluvníte? Strašné, ty vole, to zahlcený s plodinama. Já, odběrka. Musíme pochválit. Teda takhle škaredě počmárat takovou hezkou motorku. No, tak to teda. Kor takovou hnusnou barvou. Vylečníme, neboj chodíček. Chceš roztlačit? Ten nejdelší je můj teďka. Co? Kurva, fakt. Naše může začít? Tak se nejde. Když pěkný to prdolo tam. Ne, to nejde. Takže první do 600. Ne. Takže na třetím místě se umístil startovní číslo 6 Petr Krišner. Nevidíme. On je pryč. Pojď. Našel jsem. Trojka, to je třetí místo, no? Na druhém místě, má tam mapu já teda, jo? Číslo 46, Jáka Slešná Kastlová, je neznámá. Ale. Šárko! Jo, je z toho ještě rozhozená. Ještě se motá. No a první místo, první místo, myslím, že nejvíc číslem 12, Jarda Pechů. Zkusí, prosím.
bude říct, jo? Každý vítěz, první, druhý, třetí, platí flašku, jo? Jak ho necestí. Tak, a teďka další, do 750 a večka do litru. Třetí místo, Brňák. Dobře. Dejte mu rum. Druhé místo, Václavík Jan, 69 gól. Na italskou motorku, dobrý. První místo nečekaně s číslem 88. Vítě. Má tady dvojčata? Nemá, nevidím ho. Tady, běž. Jo, vynikající. A zase, jo? Tak ti sáš, já to jasný. A teďka do litru. Ale toho čtvrtého místa vyhlašuj. Ne, já to se vykáš na to čtvrtý, to jako nezajímá. Tady je velké zklamání. Pytel brambor mi dej. Brambory. To nám řekneš do kamery. Brambory mi stačí. Juforuj, odvážet poháry. Poslala bramborový džus. Koukaj, to musíš platit flašku, vole. Aby ho i rád zaplatil. Já to chápu. Takže, třetí místo, číslem 1. Tindy. Pojď. Druhé místo nečekaně, Para Michálek. Ten poslední jízdu mě určitě předáme. No. A mám říkat, to je na prvním místě, než to je Ne, všechno. to nevyhlašuj ani. Taky ho nevidím. Je teda fakt, že jak hovar... On už jel dom, já mu to vemu. Ten čas musím říct, 10:24 na 400 metrů, jo? Neskutečné. Ne! Už víš! Tam je. 10:24. Neskutečný čas. A taky jel 4 jízdy, že? To bych taky uměl. Poslouchej, kolik mě zkáže ty celý večer, když tě neviděl. Celý sráz je pro mě zkažený. Dobře. Dobrá. Tak, děkujeme a zase. Pamatujte, co máte dělat. Vášku všichni. Jak je, všichni tři, ať to rozjedeme. No a teďka nad litr. Třetí místo, číslo 70, Milan Baněk. Nevidím. Jo, to je budu. Zahájil budu mít Druhé místo, číslo 16, Petr Václavík. Dobře, Franku. Počkej, co on má, že má nám Tak Birda. A překvapující Jo. zpráva, první místo, Myslím, že to je taky litr. 89, Bečička, Jiří, Cesta, Ještě nevyhraný. kde je Beča? Už chlastá? Tak mu opřejem dole, no, tak jakože tu je Beča, díky. Tak, výborné. A co byste ještě chtěli? Ještě endura, že třeba? Co? Ano. Na Jiří. Mačeťáky. Takže, endura, třetí místo, číslem 81, Martin Repa. Dobře. Je tam. Ti to podržím pak. No. Druhé místo, číslem 71, Miroslav Zimčák. A první místo, to nemůžu ani říct, Dědek. taky starý kokon jak já. Dědek, pojď sem. Výborně, děti. Tak, to je těch 14 zůstupí. Já první. No, dík.
Mně se líbí, že místáři ještě žije, aby se to viděli. Nežere! Potáž. Hlavně, že Lukša tam nebyl, že? Čekáte něco podobného? Ti nejlepší Michale jsou dneska čtvrtý. Já to v pohodě. Na třetím místě s číslem 18 Eda Klaver. Dobře. Pohár do baráku je, že? Druhé místo číslem 74 Radek Vít. Hačuk! První místo číslem 11 Hadečko. Ale... Já dávám náskok, víš jak. Tak, a veteráni do roku 1970. To seš ty? Já jsem v lesu. Ale ta paleta tě neudrží. Takže třetí místo číslo 24 Jan Krulíček. Nenápadnej. Druhé místo číslo 60 Michal Uhelský. Jo, tak. A první místo číslo 20 nějaký Pavel Reichl. Dobře. Je. To je ten jiný Jan. Mám na novém ceremoniálu.